Iveta Bartošová z Frenštátu pod Radhoštěm. Kdybys tedy chtěla být zpěvačkou? Kdyby tam zaspívala, tak ji vezmou na nahrávání do Prahy. Ona tam přijde o všechno! Pokud jako bylo máme uspět, pak při ní musí stát. Si myslíš, že bych se bez tebe neprosadil? Představ si, co bychom mohli dokázat, kdybychom byli spolu. Já budu mít miminko. Tohle je prostě kauza, kterou tahle země ještě neviděla. Neboj se, to budeš vždycky můj chlapeček. Iveta, všetky části seriálu už teraz iba na Vojo.